Tohle je Ota Černý, nejslavnější porevoluční moderátor. V tomto videu udělá salto. Právě jste neviděli, jak Ota Černý ve svých 74 letech udělal salto. Stejně jako nevidíte, za co stát ročně utrácí 600 miliard. Už brzy se to může změnit. V červenci by poslanci měli hlasovat, jestli budou smlouvy státu veřejné. Varování. Náhle otemnění státu vás může rozrušit. Užívejte ochranné pomůcky. Sledujte s Otou Odtemnění státu. Poprvé za 25 let.